Ahoj, ukážeme si další cvikru těhotné, tentokrát to bude výpad s jednoučkami, budeme posilovat zadek a stehna, ale zároveň zapojíme i bicepsy. Uděláme krok vzad, ten krok není nějak extra dlouhý, držíme si rovná záda, mírně se můžeme předklonit, nezakláníme se určitě, a noha je kolmo, klesáme dolů k zemi s nádechem, a s výdechem nahoru a stahuji ruce k ramenům a zpátky. Pokud je pro nás tenhle cvik těžký, tak můžeme provést takzvaně poloviční výpad. Vrátíme se na výchozí pozici a pokrčíme přední nohu a zadní nohu natáhneme a zase provedeme cvik na biceps a vrátíme se zpátky. Ještě jednou a zpátky.